z minulý pískovny se tady trošku něco pojebalo. Tady bude dírka. Tak je to tady celý zechcený. Tak to musíme dokupit, je čtvrtek a jedeme za klukama zase do lesa pro změnu. Nebo tu vyjíždíme ráno, tak to musím všechno stihnout. Jo, trošku jsem toho pláchl, děláme olej, filtr vzduchový a bude. Padá to jak luk. Samozřejmě praslinka je, že jo. Jo, vyrážíme. Na svině leží, vole. Dneska to bude z lesa konečně, jsme se dočkali s klukama, domluvili. Tak tomu dáme. Pojď dávaj. Ta vole KTMka je vyjebaná v tom vole, že vole, než se to zahřeje, tak strašně tahá spojka. Ano, je to. No to tak má vole, ta 530. No. To je vada jako taková jejich, vole, dokud nezahřeš pořádně olej, tak to takhle ti tahá. A dej mu! To je novej drapák, vole, to je ono, dobře. No, který co dneska tě baví život? No. Kurva, no. Vypadá s ním. Masaker. Včera bylo 15 stupňů a dneska sněží, vole. Máme taky jeden stupeň, no? Takže super. Je paráda, ty vole. Kopce všude, lesy brutál. No píče, kousek, ale no. Klouž je to jak píča, vole. Ale je to suchý. To vymluví jenom, no. Dávaj! Dávaj! Pojď! Easy, vole. Tamo. Dělal drahoty a je tam, vole. To je počasíčko. Vůbec nám je začalo sněžit. Vůbec nesněží, ty vole, kámo. To vole tak je vždycky. Když někam přijede mý vole, tak prostě se to sere, vole. Teď je tam boráček, vole. Luxus, vole. No, to by se chlastalo. A máš parky? To je blázen, vole. Baví ho život, vole. Vlastně to nemá rád, to vole. Tady ten les to prostě nenávidí, ta motorka, vole. Je tady to místo s výhledem, to je brutál. Jako. Tady bych nechtěl dolů, ty vole. Dobrý, že? Ne, ne. Já nevím, vole. Rozvolni se, synku. Kurva jak hovno. A dal nohy do stupaček. To mě mrdlo. A dobře, ale. Je tam, ne? Je tam vypadá. No. Ještě na jemku. Teď. Ty vole, jo. Jo, je tam. A plín. Plín.
jemu! Se bojí. Ale jo, boj. A už zaprdila, ale. Dobrá. A ty jo, koplo. Konec. Pojď, pojď, pojď. Pojď, dávej. Tady ten rozkop, vždycky. Jí to zbyla. Kurva, pojď do piče. A daj mu. Daj mu. Jak to poslal, vole. Poslal kočičku, vole. Aspoň něco, vole. Aspoň někdo, když ne já. Co? Baterka, že? Odešla. To nemá nakopávačku, že? Chujovina. Krásný březen. Dneska nám to nějak nepřeje, ty vole. Baterka odešla, vole, tak jsem vyměnil ještě baterka, ale už je to dobrý. To je, vole, rozkopaný jak prase, hochu. Oho! Ty pičo! Dobrý? To chytne. Píča. Jak to je to tak těžký, když to vždycky šlo tak pěkně vyjet, vole. Pěkně. Kurva, tady fučí. Až na vrcholky hor. Tak to vyjedu, jest to tam. Tak to rovno, že jsem to nechtěl zamrzat, jsem to říkal, že jsem zamrzat. Klouže to, klouže to. Hop. Co? Voutak, vole, jo. Voutak je dobrý na tohle, jo. Super výlet, hochu. Dobrý, ne? To je vrda. No? Hodně dobrý, vole. Tak dám. Jeď. Tam se nevejdeš, vole! Tam je, tam! Oh, tam jedeš, páca! Je, vole, to bude klouzat, že? No, to je jasný, to pojedeš jinam. Masakr. Ty vole. Hodně dobrý. To jsou parádní lesy tady. Jako skály, vole, tady všechno, vole. Kopce, skály, vole. Hladíc. Píčo, fuj. Ha. Dobrý, dobrý.
Jo, my už to dneska balíme. Dneska se teda nějak nedařilo moc. Aspoň něco se pojezdilo, ale hladí začalo stát, baterka vole došla. Tak jo, domov jeden. A všechno špatně, no. Tak díky za zvednutí a u dalšího videa. Čau. I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Senoritas going loco. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess